Takže my jsme k tomuto bodu obdrželi usnesení mandátového a imunitního výboru číslo 131 ze 3. září. Já bych nejdřív poprosil předsedu mandátového a imunitního výboru poslance Bohuslava Sobotku, aby nám podal zprávu o projednání žádosti Policie České republiky o vyslovení souhlasu k trestnímu stíhání. Prosím. Děkuji, vážený pane místopředsedo, vážená vládo, vážené poslankyně a vážení poslanci. Dovolte mi, abych vás informoval o jednání mandátového a imunitního výboru ve věci vyslovení souhlasu s trestním stíháním poslance Davida Ratha. Dne 18. července letošního roku byla předsedkyni Poslanecké sněmovny doručena žádost Policie České republiky o vyslovení souhlasu k trestnímu stíhání poslance Davida Ratha. Žádost byla neprodleně předána mandátovému a imunitnímu výboru. Týž den členové výboru obdrželi informaci o došlé žádosti a následně se s touto žádostí mohli seznámit. Žádost Policie České republiky projednal mandátový imunitní výbor na své 37. schůzi dne 3. září letošního roku. Panu poslanci Rathovi bylo umožněno, aby se k žádosti před mandátovým imunitním výborem za přítomnosti svých advokátů vyjádřil. Tato možnost vyjádření byla poskytnuta i přítomným právním zástupcům. Současně konstatuji, že členové mandátového imunitního výboru měli možnost seznámit se s částí vyšetřovacího spisu, který byl Policií České republiky pro potřeby mandátového imunitního výboru dopraven do prostor Poslanecké sněmovny. Na závěr projednávání této věci přijal mandátový imunitní výbor usnesení číslo 131, které vám bylo rozdáno, a na toto usnesení tedy na závěr svého úvodního vystoupení odkazuji. Děkuji. Ano, já také děkuji a teď bych požádal pana poslance Marka Bendu, který je zpravodajem výboru této věci, aby se také vyjádřil. Prosím, pane poslanče. Dobrý den, vážený pane místopředsedo, vážený pane předsedo vlády, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte, abych vás seznámil s usnesením číslo 130 z 37. schůze mandátového imunitního výboru ze dne 3. září 2012. Mandátový imunitní výbor po úvodním slově předsedy výboru poslance Bohuslava Sobotky, zpravodajské zprávě poslance Marka Bendy a poslance Jiřího Dolejše a po rozpravě za prvé bere na vědomí vyjádření poslance Davida Ratha, za druhé doporučuje Poslanecké sněmovně vyslovit souhlas k trestnímu stíhání poslance Davida Ratha a za třetí pověřuje zpravodaje výboru, aby na nejbližší schůzi Poslanecké sněmovny předložil Poslanecké sněmovně toto usnesení. Děkuji za pozornost. Ano, děkuji také. A teď je tedy na mě, abych otevřel všeobecnou rozpravu. Tam máme přihlášky do rozpravy, ale pokud nebudete nic namítat, tak já bych udělil poslanci Davidu Rathovi slovo jako prvnímu v té rozpravě. Nikdo nic nenamítá, takže prosím, pane poslanče, máte slovo. Dámy a pánové, dobrý den. Nejdřív, než přistoupím k nějakému vyjádření k věci samotné, tak si dovolím jednu poznámku a jednu procedurální žádost, respektive procedurální návrh. Ta poznámka je k té situaci. Asi jste zaznamenali, že už nejsem doprovázen a vozen kubice Panzerdivision Mitte, ale pouze normální skupinou, kterou už tedy nevozí nebezpečné teroristy a masové vrahy, ale pouze obyčejné vrahy. Takže za ty 4 měsíce jsem se na té hierarchii přece jenom trochu posunul. Nezměnilo se přitom nic, média to vysvětlují tím, že mám volnější režim vazby, tak jen abyste věděli, co je ten volnější režim, tak spočívá v tom, že dopisy už nechodí za 5 až 6 týdnů, ale standardně, a někdy jednou či maximálně 2krát týdně můžu pod dozorem 2 osob si zatelefonovat svým dětem. Takže to je ta výsada toho volného režimu a ten důvod, proč minule mě museli doprovázet s kuklami, neprůstřelnými vestami, samopaly, vrtulníkem. V podstatě scházela jenom ponorka
a to proto, že ji Kubice ve výbavě nemá. Jinak by jistě byla také nasazena, protože ten monster proces, který je se mnou veden, v podstatě nic jiného nevyžaduje. Takže to je víceméně ta poznámka na začátek. Teď ta procedurální žádost. Asi jste zaznamenali, že jsem požádal mandátový výbor, i vás pak požádám, abyste mě vydali, ale současně vás chci požádat, zda by tady nemohl být v sále přítomen i můj obhájce, pan doktor Černý, s možností pak vystoupit, protože já nerozumím všem právním aspektům a minule po tom mém vystoupení se objevila celá řada otázek, spekulací, proč jsem neodpověděl na to, či ono, či nehovořil o tom, či onom. Přitom to měli vlastně v popisu své činnosti právě moji obhájci. Já nerozumím všem těm aspektům a abyste dostali komplexní pohled na celou věc, předtím, než mě vydáte, jak říkám, já o to žádám, tak bych byl rád, abyste slyšeli i stanovisko obhajoby tak, jak to vidí odborníci, advokáti. Takže o toto procedurální hlasování bych nejprve požádal, než budu dále vystupovat. No je to procedurální návrh, takže bych o něm zřejmě mohl nechat hlasovat hned. Je to tedy návrh, jak jsem ho pochopil, aby se jednání mohl zúčastnit doktor Roman Jelínek. Ne, Adam Černý. Adam Černý. Doktor Adam Černý. Dobře, takže bylo to hlasování o účasti. A současně ano, je to tedy hlasování, vystoupit. snad tedy můžeme to spojit, že by to bylo zároveň zúčastnit a zároveň vystoupit, abychom, když zase nebude námitka, tak to mohu nechat hlasovat společně. Takže je tady návrh tedy na vystoupení JUDr. Adama Černého, na vystoupení, účastnění a účast a přítomnost a vystoupení JUDr. Adama Černého. To je tedy hlasování, o které jsem byl požádán a já to tedy nechám neprodleně hlasovat. Zahajuji hlasování, kdo je pro, aby JUDr. Adam Černý se mohl zúčastnit a vystoupit projednávání tohoto bodu, stiskne tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? Hlasování má pořadové číslo 51, přihlášeno je 171, pro hlasovalo 73, proti hlasovalo 33, takže ten návrh podporu nezískal. Takže tím jsme se teda s ním vypořádali. Tady mám nějakou faktickou poznámku pana poslance Besra, ale to asi není. Ne, to není, tak to mažu. Prosím, můžeme pokračovat. Takže děkuji, přesto děkuji, že jste mě nevyhověli, jenom pak bych poprosil v případných komentářích, je to samozřejmě čistě na vašem uvážení, ale abyste pak neříkali, že jsem třeba nevysvětlil to, či ono, nebo nehovořil o tom, či onom, protože to mělo být právě tématem třeba vystoupení obhajoby. Tak, aby se pak neobjevovaly takové věci, že jsem něco tedy neřekl, nebo něco dostatečně nevysvětlil, protože to právě mělo být tématem obhájců. Nicméně přesto za to hlasování děkuji. Dámy a pánové, už 4 měsíce jsem vězněm této vlády. Jsem vězněn a vězněm v situaci, kdy jsem nikomu neublížil, nikoho neohrožuji a škoda žádná nevznikla nikde a nikomu. A dokonce ani vzniknout nemohla. Já vám dnes tady předložím jasné důkazy o tom, že žádná škoda nevznikla a dokonce ani vzniknout nemohla. Přesto jsem stále vězněm této vlády. Ono totiž různé polodemokratické či totalitní režimy rády používají v dnešním světě tu zástěrku, že někoho obviní z nějaké hospodářské činnosti, ale je v podstatě zatím politický motiv. Dnes se dost čtete a zjistíte, že v Číně pronásledují a vězní disidenta za to, že nezaplatil daně. Vždyť oč jde?
Přece každý ví na celém světě, že krátit daně je zločin, takže přece to není problém jeho politické činnosti, ale toho, že nezaplatil daně. Samozřejmě obdobná situace v Rusku, tam zjistíte, že kritik režimu je obviněn z toho, že jako politik, úředník v nějaké municipalitě se podílel údajně na nějaké korupci, čili to vůbec nesouvisí s kritikou režimu, ale prostě shodou náhod je prostě vyšetřován za kriminální delikt. O paní Tymošenkové nemá cenu ani mluvit, ten případ je znám úplně totéž. A nebo si vemte jen takovou případ s kapelou Pussy Riot. V podstatě rozjívená děvčata udělala, kdyby to nebyla děvčata, řekneme třeba klukovinu, nad kterou by všichni mávli rukou, ale jsou zase vězněna. Zase je to vysvětlováno tím, že nějakým způsobem dělali něco nepřístojného v pravoslavném chrámu, nikoli věk za kritiku režimu. Naše vláda se přitom tváří pokrytecky a všech těchto se po mém soudu správně zastává a říká, to je jen zástěrka, ta hospodářská či jiná údajná činnost. Ale doma se naše vláda chová úplně stejně. Prostě faleš a pokrytectví. Faleš a pokrytectví. Dámy a pánové, dneska totiž vidíme druhé dějství, které můžeme nazvat likvidace nepohodlného, protivného opozičního politika. Opět zde máme naprosto nestandardní postup policie. V čem je nestandardní? Dámy a pánové, ta policie této sněmovně jako důvod mého vydání poslala výpisy z údajných odposlechů, které má policie k dispozici od února. Této sněmovně policie neposlala ani slůvko navíc. Čili to, co policie ví od února, v srpnu zabalila a s překvapením, že zjistila to, co ví od února, jsem poslala. S tím, že mě teď máte znova vydat. Já se ptám, proč policie nečinila už od února, v březnu, v dubnu. Dobře, tam není přidáno ani slovo, ani jeden úkon navíc. A dokonce já se zde jasně ptám, proč policie, když mě chtěla vydat ve věci Buštěhrad, to nespojila. Prostě tyto dvě stránky, které jsou údajné výpisy z těch odposlechů, mohla dát k té žádosti Buštěhrad a nemuseli jsme tady sedět dneska. Toto je jasná manipulace. To je jasný záměr. A teď se ptejme, proč? Proč policie takto zesměšňuje sněmovnu, vodí vás všechny za nos, ale hlavně dělá hlupáky z celé české veřejnosti? Že najednou zjistila to, co ví od února a zjistila to najednou v srpnu. Logické vysvětlení je jen dvojí a mohou platit oba důvody najednou. Za prvé, když zapátráme v paměti, zjistíte, že to je standardní postup plukovníka Kubiceho. Už v minulosti to použil přece několikrát. Vždycky se použije něco, co je x měsíců, let staré a vytáhne se to prostě, když se to hodí, to znamená před volbami. Tady se určitý výstřel udělal v květnu, v červnu, byla obrovská mediální vlna, obrovský monster proces s tím zločincem Rátem. Ten trošku vyšuměl, překryli to trochu i jiné kauzy, volby se nám přiblížily, tak je potřeba osvědčenou taktiku použít znova. Prostě to, co ví policie od února, najednou zjistí před volbami. Teď to už jsme zažili tady u Kubiceho několikrát. Prostě oblíbená taktika plukovníka Kubiceho a jeho policie. Jiné logické vysvětlení není. A pak je druhé možné vysvětlení. Dámy a pánové, po 4 měsících usilovného pátrání toho, že jsem byl držen jako muž s železnou maskou a pomalu nemohl promluvit ani s vězeňskou službou, tak výsledkem je, že vše, z čeho mě viní policie v kauze Buštěhrad, se ukazuje, že úplně jinak. Že policie nemluvila pravdu, že vám jsem dodala materiál, kde jsou nepravdivé údaje. To je dnes už z vyšetřování evidentní. Takže možná se použily dvě věci. Předvolební, řekněme, dehonestace opozice, sociální demokracie a dalších. A k tomu ještě fakt, že by museli přiznat, že vše, co napsali do textu obvinění, je úplně jinak. Úplně jinak.
což je pro policii nepříjemné zjištění, zvláště v situaci, kdy kolem toho udělají takový monster proces. Čili začali usilovně hledat něco dalšího. Víte, od začátku, já jsem vám tady minule říkal, že ten celý proces je od začátku podivný, že je provázen různými nestandardnostmi, nezákonnosti, nefér postupy ze strany policie. Já to jenom krátce zopakuji. Kdo to začal? Kubiceho policista, který teď je soukromý detektiv, tak najednou jede do Brna z Kladna podat trestní oznámení bez jediného důkazu, čili on přijde říct, co někde slyšel. Přijme ho první náměstek nejvyššího státního zástupce. Mimochodem to jsou lidé pana Pospíšila, tehdejšího ministra spravedlnosti, který si pěkně obsadil justici svými lidmi, pěkně v tichosti, tento vzorňák české politiky. Tak ten si takhle rozestavil své lidi, takže ten shodou okolností náhodou přijímá Kubiceho policistu, náhodou s ním se píše trestní oznámení. Dámy a pánové, zajímavost. Představte si, že tento oznamovatel nebyl doposud vyslechnut policií. Přitom, když zapátráte v paměti, tak on v televizi v Otázkách Václava Moravce, když to začalo, říkal, že má obavy o svůj život. Tak tento člověk, který má obavy o svůj život, není za 4 měsíce vyslechnut policií. Každý, kdo v této zemi podal nějaké trestní oznámení, tak ví, že většinou jde na výslech jako první, nebo na podání vysvětlení jako první, protože on to podal. Tento člověk, policie o něho nejeví vůbec zájem. Opět zajímavé, protože on by dostal samozřejmě celou řadu otázek. A vzhledem k tomu, že já jsem přesvědčen, že jde o policejního nastrčence, tak by se mu asi těžko říkalo, toto mě dal někdo od pana plukovníka Kubiceho, nebo od toho, abych to takto řekl, a tento člověk mě zajistil schůzku s panem prvním náměstkem Střížem a jeho ochotu sepsat to. Ale ochota pana Stříže pokračuje dál. Tento člověk pana Pospíšila to předává dalšímu člověku pana Pospíšila, paní doktorce Bradáčové, poradkyni pana ministra Pospíšila, takže on to nevěděl, samozřejmě jeho poradkyně mu o tom neřekla. Víte, já byl také ministr. Všichni moji poradci byli od toho, aby mě říkali, co vědí. Čili zdá se, že máme dalšího aktéra té hry. Takže shodou okolností to dostane zase člověk, který je s panem prvním náměstkem Střížem úzce spojen, paní doktorka Bradáčová. Tato dostane do Ústí, které s tím nemá vůbec nic společného, čili místně nepříslušné státní zastupitelství, a najednou se rozjíždí celá série podivností. Okamžitě povoleny neuvěřitelné odposlechy v obývácích, v ložnicích, v kuchyních, které nemají skutečně za novodobou historii České republiky obdobu v podobných případech. To se nikdy nestalo. To dělal naposledy StB. Všechno je to povolováno okamžitě jeden den nebo druhý den poté, co se o to požádá. Bez jediného věcného důkazu. Dámy a pánové, také zajímavost, že celé vyšetřování dostává na starost detektiv z protikorupčního pan Vincenc, který je v úzkém přátelském vztahu s paní Bradáčovou. Čili tady vidíte, jak najednou nám to celé prostě určitá parta kamarádů nebo dobrých známých prostě si řeší nějaký případ. Já jsem před těma 3 měsíci řekl, že jsem přesvědčen o tom, že tam byl obchod. Obchod i s paní doktorkou Bradáčovou, když uděláš ráta, dostaneš svoji odměnu na vrchním státním zastupitelství. Já myslím, že čas jasně ukázal, kdo měl pravdu. Ráta zničili a odměna byla vyplacena. Takže všichni mohou být spokojeni. Takto funguje vyšetřování v České republice, takto funguje vyšetřování v naší zemi. Dámy a pánové, já jsem minule řekl, že rátem to začalo, rátem to skončí, tento přístup. Zatím to tak vypadá. Možná někteří namítnou, ale vždyť jsou jiné kauzy, další kauzy. Ne, já jsem tím přesně myslel
toto propojení policistů, státních zástupců a nasazení zcela mimořádných prostředků, včetně použití bývalých policistů jako iniciátorů celé této záležitosti. To jsem myslel, když jsem říkal, rátem to začalo, rátem to skončí. Já nevidím, že by pan premiér, jeho ministři měli ve svém okolí, už je to rok, co o tom rozhodli, ty nasazení těch odposlechů a sledování mnoha osob, tak já jsem si nevšiml, že by třeba paní Naďová měla v ložnici odposlouchávání, nebo další lidé v blízkosti ministrů a politiků měli ve svých kuchyních, obývácích odposlouchávání. A chtěl bych, aby veřejnost pečlivě sledovala, kde všude se to a v jakých kauzách příště objeví. A zda se to vůbec objeví. Nebo zda to byla prostě specifická situace, která se prostě použila prostě jenom proto, že se to panu Kubicemu a jeho mafiánské chobotnici líbilo. Víte, dámy a pánové, ta skupina bohužel celý ten proces ovlivňuje i nadále. Já jsem říkal, že paní doktorka Bradáčová byla poradkyní pana ministra Pospíšila, ale současně jeho poradkyní je i soudkyně paní Kasíková, místopředsedkyně Krajského středočeského soudu. A její manžel je dokonce náměstkem, nevím, jestli už ještě je stále, ale náměstkem ministra spravedlnosti. Tak se domožte v této zemi spravedlivého rozhodování. A byl to právě tento krajský soud, který v minulém kole řekl, že hrozí, že budu páchat trestnou činnost, protože jsem zůstal poslancem, tedy protože jsem poslancem, mohl bych páchat trestnou činnost, byť žádné z obviněních nemá žádnou souvislost, ani policie mě neviní v souvislosti s výkonem mandátu poslance. To se tam najednou objevilo po 3 měsících jako novinka, když už zjistili, že nejsem ani hejtman, a to jim samozřejmě měsíce trvalo, já jsem se vzdal funkce hned první den, ale měsíce trvalo, než ten proces řekl, ano, už není hejtmanem, kraj zrušil všechny výběrová řízení, už není co ovlivňovat, není co manipulovat, nemá tam žádné vazby. Takže když okresní soud dospěl k tomu, že skutečně tam není důvod, že bych mohl pokračovat v nějaké trestné činnosti, tak krajský soud to tam vrátí s odůvodněním, že jsem stále poslancem. A samozřejmě útěk. Se na mě podívejte, já jsem typický útěkář. S rodinou, s dětmi, s kořeny v České republice a určitě se stanu celoživotním štvancem. Já myslím, že naopak by si to dneska mnozí přáli, abych utekl, a trošku se na to zapomnělo. Zapomnělo se na ty jejich fauly, nestandardnosti a nezákonnosti, co tady v tomto případě páchali. Ale já vám garantuji, já neuteču. Já si počkám až do konce. Já si počkám, až se pravda ukáže. Protože jednou se ta skutečnost a pravda ukázat musí. A pak bude vidět, kdo tuhle lumpárnu skutečně spáchal. Takže nebojte se. Já neuteču nejenom kvůli rodině a kvůli kořenům a kvůli tomu, že také nemám kam utíkat, ale také kvůli tomuto. Dámy a pánové, nyní k vlastní kauze Buštěhrad. Víte, že minule se mi tady hovořilo těžko a mnozí jste říkali, proč neřekl k Buštěhradu víc. Bylo to na začátku a cokoliv bych řekl, tak by bylo okamžitě zpochybněno, že proto nejsou žádné důkazy. Ono z toho vězení se těžko ty důkazy nějakým způsobem schánějí. Takže teď máme vyšetřování a sama policie shromáždila řadu důkazů. Tak dnes už máme znalecký posudek. Zde, prosím, je znalecký posudek. Ten znalecký posudek popisuje nejenom samotnou kauzu, jak probíhala, ale má i vlastní hodnocení. Já vám to hodnocení přečtu, protože to je z toho nejdůležitější. Takže znalec konstatuje, že dle názoru znalce je celkový součet ohodnocených prací a materiálu v 3. předloženém rozpočtu na zámek, nádvoří, interiéry v souladu se standardem a tedy i obvyklými cenami. Znalecký posudek. Projekt na Buštěhradský zámek nebyl předražen. Policie za 4 měsíce, tento znalecký posudek si po mém začení zadal krajský úřad,
A policie si nezadala žádný znalecký posudek. Za celý rok, kdy tvrdí, že to bylo předražené, si nebyla schopná zadat znalecký posudek. Ale znalecký posudek popisuje celý stav. A teď k tomu tvrzení policie. Policie říkala v podstatě zjednodušeně. Vypracoval se nějaký projekt, zhruba na nějakých 160-170 milionů. Rád vybral jiného projektanta, který ten projekt změnil a uměle navýšil. Znalecký posudek, vyjádření krajského úřadu a hlavně vyjádření dalších asi 20 svědků toto naprosto vyvracejí. To bylo úplně jinak. Znalecký posudek, který to projel, a svědci, kteří vypovídali, a znalecký posudek na podkladě písemných dokladů a svědci na podkladě svých paměťových stop a písemných podkladů jasně řekli, jak to bylo. Tak nejprve ta firma dala odhad, jakousi stavebně technickou studii, která zněla na 200 milionů a více. Pak dodala projekt na těch zhruba 200 milionů a více. Pak jednala s krajem, že v projektu byly chyby. Toho jednání jsem se shodou okolností účastnil já a na podkladě tohoto jednání projekt zkontrolovala a snížila cenu, čili ne, že zvýšila. Ona ji snížila z nějakých přes 200 milionů na nějakých těch zhruba 160 nebo 170 milionů. Snížila. A to byla, prosím, cena jen na rekonstrukci, čili na budovu. V tu chvíli ale běžel jiný projekt od jiné firmy s jiným projektantem na vnitřní vybavení, což je samozřejmě něco úplně jiného. Když rekonstruujete budovu, je to jedna věc, ale když tam chcete mít lustry, podlahy, židle, křesla, tak samozřejmě na to je projekt úplně jiný a jiný projektant než ten, který dělá stavbu. A ten projektant vypracoval nejprve taky projekt asi zhruba na 50 milionů a po jednání na kraji ho snížil zhruba na 30 milionů. Čili dohromady tyto dva projekty pak byly soutěženy v té soutěži. A policie celou dobu operuje pouze s tím projektem na tu stavební část a tvrdí, že já jsem ho ještě uměle navýšil. Čili všichni svědci, včetně znaleckého posudku, dokazují, že toto není pravda, že toto je lež. Že pokud tam k něčemu došlo, tak ke snížení ceny celého projektu. Soutěžen byl projekt, který podle znalce není předražený a já jsem celý proces nijak neovlivňoval, čili žádného projektanta jsem nevybíral, nepůsobil jsem na něho, aby nic navyšoval, čili vše, co tam psala policie v obvinění i v žádosti sněmovně, je dnes po vyšetřování jasně lží a nepravdou. Dámy a pánové, co z uvedeného plyne? Další svědci potvrdili, že ten projekt ještě navíc nebyl ani schválen regionálním operačním programem. Čili nešla do něho z evropských fondů, do té rekonstrukce, ani z kraje, ani 1 koruna. Do toho projektu rekonstrukce a vybavení nešla, tedy myslím do realizace toho projektu, ani 1 koruna. Čili nemohla vzniknout škoda. Škoda v tomto případě je 0. A podle znaleckého posudku, i kdyby ten projekt byl realizován, tak škoda ani vzniknout prostě nemohla. I kdyby byl realizován. Já jsem stále ve vězení. Tady máte posudky znalců, které říkají, že nákupem jistých letadel vznikla škoda 450 milionů. Posudky jsou zpochybňovány, možná oprávněně, to já nevím. Máte tady spoustu dalších příběhů, kde jsou znalecké posudky, že vznikla škoda stovek milionů, miliard a nic moc se neděje. A tady, kde škoda nevznikla, protože tam nebyla zaplacená ani koruna a vzniknout ani nemohla, tak je 7 lidí stále ve vězení. Tak funguje česká spravedlnost. Tak funguje Kubiceho chobotnice. Dámy a pánové, ale já jsem tady minule tvrdil, že i kdyby ten projekt měl nějaké navýšení, tak nemohl projít, protože my jako jediný kraj, jediná instituce v zemi jsme zavedli kontrolu všech projektů na ceny obvyklé. To potvrdilo mnoho svědků. Já vám tady ocituji přesně, aspoň za všechny, nechci citovat všech asi 3 nebo 4 svědky, kteří o tom hovořili a dokládali to písemnými doklady. Takže vám aspoň ocituju jednoho svědka, ředitele regionálního operačního programu, který o tom vypovídal velmi podrobně, spolu s ostatními, ale jenom jednu výpovědnou část té výpovědi za všechny.
Otázka vyšetřovatele. Zmínil jste se o nastaveném systému hodnocení projektů z hlediska hospodárnosti a nákladovosti. Můžete tento systém blíže popsat, jak funguje a kým byl nastaven? Čili nastaven byl v roce 2009 poté, co my jsme nastoupili na kraj. Klíčovým prvkem toho posílení nebo té změny bylo pořízení softwaru na porovnání obvyklých cen stavebních prací a změna personální struktury úřadu tak, aby se posílili zaměstnanci stavaři, tedy stavební inženýři, kteří jsou schopni položkové rozpočty a tedy obvyklé ceny kontrolovat. Výsledkem tohoto opatření, které navrhl úřad regionální rady a bývalý předseda, tedy já, jej podpořil, tak vlastně do dnešního dne jsme dosáhli při kontrole hospodárnosti projektů, při schvalování, tedy my nespoléháme jenom na výsledek výběrového řízení, tak jsme dosáhli úspory asi 600 milionů korun. Čili naším působením na kraji se uspořilo 600 milionů korun. Asi možná to je důvod, proč jsem ve vězení. Když vyhodíte 450 milionů za předražené letadlách, se nic moc neděje. Je spousta debat o hodných a zlých plukovnících na policii. Ale tady, kde prostě škoda nevznikla, ještě se ušetřili peníze, tak vás zavřou v této zemi do vězení. Já myslím, jasná zpráva, dámy a pánové, nikdo tady se nesnažte nic šetřit. Je to zbytečné. A je potřeba dělat škody aspoň od půl miliardy výš. Pak to totiž budou šetřit možná ti hodní plukovníci. Dále pan ředitel říká, to znamená, že i když je projekt schválen, tak za něj nevyplatíme, podtrhuji, nevyplatíme, čili i když je projekt schválen, tak za něj nevyplatíme víc, než jsou obvyklé ceny. Tedy ta úspora je u schválených projektů. Kromě stavebních prací, tak v oblastech, kde není takové softwarové zabezpečení, což je například zdravotní technologie, tak pořizujeme expertní posudky znalců v oboru a ta celková úspora na schválených projektech v oblasti zdravotnictví díky těmto opatřením ve zdravotnictví je přibližně 140 milionů. Tady už předjímám k té druhé žádosti, že se kontrolovaly i zdravotnické technologie pomocí expertních posudků. A tam vznikla úspora zhruba 140 milionů korun. Toto není ojedinělá výpověď, tak to vypovídali všichni zaměstnanci a doložili to i písemnými doklady, tedy listinnými důkazy. Dámy a pánové, tedy v tuto chvíli je ve všech bodech obvinění policie vyvráceno. Říkáte si, jak je to možné? Ano, já bych mohl tady říkat, já jsem nevinný. A když mě to napadne, tak si vzpomenu na to, že jsme v Čechách a že už to krásně popsal pan Hašek v Osudech dobrého vojáka Švejka. Jestli si vzpomenete na tu příhodu, jak Švejka zavřou do vězení a je tam s ním spousta dalších a chodí tam takový pán nešťastně a všem sděluje, já jsem nevinen, já jsem nevinen. A Švejk mu odpoví něco, nemám to před sebou, svolám se na svoji paměť, tak kdybych to necitoval přesně, tak mě promiňte. A Švejk mu tedy odpoví něco v tom smyslu, milej pane, Ježíš Kristus byl taky nevinnej a jak dopad? Bohužel my to tady máme jako hlubokou tradici a v tomto duchu pokračovali jsme jak za protektorátu druhé republiky, 50. léta, 70. léta, ale bohužel, dámy a pánové, po krátkém zlepšení se zase k této pěkné tradici začínáme vracet. Já mám skutečně vážné obavy o českou svobodu a demokracii, protože to, co se v naší zemi děje na nejrůznějších úrovních, není dobře. Není dobře. Prostě premiér Nečas podle mého soudu udělal jednu zásadní a hrubou chybu. Udělal z ministra vnitra policejního plukovníka. Čili tady policejní plukovníci nepotřebovali nějakou sílu, aby udělali puč. Tady se prostě dostali přímo do vlády. Čili my už dneska máme takovou částečně vládu policejních plukovníků. A možná, že i tento sice hodný policejní plukovník v terminologii pana premiéra, že jsou pak ti zlí, kteří pronásledují, pane premiére, případně někoho kolem vaší koalice, tak ty je potřeba řádně strestat. K tomu vám pomůže ten hodný plukovník.
Jen si držte palce, aby ten hodný plukovník mezi tím nezmalignizoval a třeba v určité fázi vás neměl plné zuby a ten hodný plukovník vás takhle nesestřelil. Tím, že se objeví v novinách třeba odposlechy z kuchyně paní Naďové nebo něco podobného. Já bych to na vašem místě nepodceňoval. Ten hodný plukovník dokáže být velmi hodně záludný. Takže dámy a pánové, já z toho nemám dobrý pocit, protože tady se spustilo něco, co je používáno vysloveně účelově, co je používáno víceméně na lidi, kde se to hodí, to znamená hlavně na opozici a na nepříjemné politiky z opozice. A aby se neřeklo, tak občas se odstraní někdo z koalice. Čili dámy a pánové, to není dobrá situace. To není dobrá situace. Byť si teď vláda myslí, že má hodné plukovníky pod kontrolou, tak, jak říkám, obávám se, že se mohou divit. Víte, a je vždycky strašně nebezpečné, když místo politických prostředků a politického demokratického boje začneme používat metody, které používají nedemokratické režimy. To znamená, na nepohodlné lidi pustíme tu obrovskou drtící mašinérii. A já vám můžu říct, že s ní mám jednoznačné zkušenosti z posledních měsíců. A není to vůbec nic hezkého. Nejenom, že to likviduje vás psychicky, fyzicky, ale likviduje to celé vaše okolí, vaši rodinu, vaše děti. Ano, není to jako v 50. letech, že by děti vyházely ze školy a ostatní z práce, ale ono se to zase tolik na to okolí neliší. Je to trochu měkčí než v 50. letech, ale skutečně to zasahuje i spoustu naprosto nevinných lidí, kteří mají jen tu smůlu, že se někdy vyskytli ve vašem okolí. Protože proti vám stojí neuvěřitelná mašinérie, která může všechno. Vy zjistíte, že není pravda, že zákony v této zemi neumožňují policii konat. Oni umožňují dělat cokoliv. Cokoliv si usmyslí. Zamrazit vám majetek, aniž by proto měli důvod. Dokonce majetek, který vám ani nepatří a nikdy nepatřil. Který jste nikdy neměl. Který očividně nemůže pocházet z žádné trestné činnosti, protože ho třeba má váš otec 15 let nebo 20 let, nebo lidi, kteří prostě s vámi mají málo společného. To vše policie mávnutím proutku může udělat v téhle zemi. Jenom když chce. Víte, někdy chce a někdy se vymlouvá na špatné zákony. V mém případě žádné špatné zákony nejsou a žádná zákonná překážka není. Jde všechno. Jde všechno. V jiných případech slyšíte výmluvy. Nemohli jsme, zákony neumožnili, špatné zákony. To tak není. Žijeme v zemi, kde je spravedlnost a represe uplatňována naprosto selektivně. Jenom tam, kde se hodí a tam, kde je politická vůle. To je tady dneska snad už každému evidentní, protože víc jasné to být ani nemůže. Dámy a pánové, teď pár slov k tomu novému obvinění k těm nemocnicím. Ještě na jednu věc jsem zapomněl, omlouvám se. Zpět k Buštěhradu. Velká omluva. Mezitím policie po 4 měsících, 4 měsíce jí to trvalo, konečně má výsledky znaleckého posudku na daktyloskopii. Tady ho mám. Znalecký posudek na daktyloskopii, tedy na otisky prstů. Mé otisky prstů nejsou ani na penězích v krabici, ani na krabici, ani nikde jinde v tomto okolí. A nejsou tam dokonce na těch penězích ani otisky doktorky Pancové. Takže kde, když všichni jste věděli a slyšeli od policie a četli z těch odposlechů, jak tam ty peníze přepočítáváme, já s doktorkou Pancovou a jak tam mají být nějaké kulaté a žluté a já nevím co všechno psali v médiích jako zaručené informace, jak to je, tak tady prostě není jediný otisk prstů. Ani na krabici, ani uvnitř na penězích. Tak jak jsem ty peníze přebíral, jak jsem je přepočítával, jak jsem bral tu krabici. Takže dámy a pánové, to, co se před 3 měsíci zdálo jako neprůstřelné, pevné, jasné, jednoznačné, najednou dneska úplně tak jasné, neprůstřelné prostě není.
a k těm vlastním odposlechům. Tam jsou pasáže, které si vůbec nevybavuji. Já nevím, jak to dělá policie, jestli to používá Ctrl+C, Ctrl+V. Buď v těch přepisech, anebo ve vlastních odposleších. To všechno běží na elektronických médiích, kde máte zaručeno, kdo pracuje s počítači, takový přesunu větu, přesunu slovo, přesunu písmeno. Je to za sekundu uděláno. Takže tam kde bylo původně dobrý den, jak se máte, a ten odpovídá děkuji dobře, tak může být dobrý den, jak se máte, a tam může být dej mi ty peníze. Protože to použili z úplně jiné části, kde se třeba baví o něčem úplně jiném. Kdo to dneska zaručí, že to tak není? Prostě který expert prostě prozkoumá ta elektronická média, že si s tím Kubiceho policie takto nezahrála? Kdo? Řekněte mi, kdo v této zemi je tou autoritou, který je schopen ta elektronická média po takové době. Dřív, když to byla páska, tak to bylo snadné. To musel někdo s těma nůštičkama, to měli těžký i ty estébáci za komunistů, ty neměli takovýhle prostředky. Ty museli pěkně nůštičkama stříhnout, slepit, udělat a dalo se na to přijít. Dneska? Kdo vám najde elektronickou stopu takovýchto manipulací? Kde je zaručeno, že s tím někdo takto nemanipuluje? V dnešní době žijeme ve světě, který je horší, než popsal George Orwell v jeho knize 1984. My už v něm žijeme. Všichni vás sledují, dokonce jsou na tom tak daleko, že když chtějí, tak vám dají odposlechy do ložnic a obýváků a do kuchyní a sledují vás takhle měsíce. To je skutečně horší, než v tom Orwellově 1984. Protože dneska my máme větší možnosti techniky, než si vůbec Orwell dovedl představit. Takže dámy a pánové, v tomto prostředí se dovolejte spravedlnosti. Takže zpět těm nemocnicím. Já jsem zapomněl na ten znalecký posudek z oboru daktyloskopie. Čili dneska už máme 2 znalecké posudky, které to, co tvrdí policie, jednoznačně vyvracejí. Tedy ještě k tomu Buštěhradu. Prosím vás, když projekt nebyl předražen, nešla tam ani koruna, navíc výběrové řízení nebylo manipulováno, to jsem taky zapomněl říct. Svědci jasně potvrdili, že výběrové řízení na Buštěhrad nebylo manipulováno. Policie opět tvrdila, že šlo o losování, jestli si vzpomenete, tak tam k žádnému losování nedošlo. Při výběru Buštěhradu nebylo losováno, jak tvrdila policie, ale bylo vybíráno ze všech došlých nabídek jediné hodnotící kritérium nejnižší cena a byla vybrána nejvýhodnější nabídka. A svědci jasně potvrdili, že šlo o standardní běžné výběrové řízení zveřejněné jak v Čechách, tak na evropských serverech a mohlo se do něj přihlásit stovky firem. Čili výběrové řízení, i kdybych chtěl, tak jsem nemohl ovlivnit, ale jsou tam jasné důkazy, že jsem nic neovlivňoval. Takže dámy a pánové, když tedy projekt nebyl předražen, výběrové řízení bylo standardní, otevřené, vybrána nejnižší nabídka, tak mě řekněte, za co by kdo měl dávat úplatek. A navíc, to jsem vám taky zapomněl říct, dokonce ani na těch penězích nejsou otisky prstů těch lidí z té firmy, z té konstruktivy, který údajně ten úplatek měli přinést. Ty tam taky nejsou. Čili jak je to vlastně teď s tím úplatkem? Proč ho by někdo dával, když všechno bylo standardní? Prostě tady se hraje skutečně velice zvláštní a bohužel profesionální policejní hra. Čili dámy a pánové, k těm nemocnicím. Tak jestli o Buštěhradu jsem něco na začátku aspoň věděl, protože jsem se o kauzu toho zámku zajímal, tak o nemocnicích to vím strašně málo, protože výběrové řízení vypisovaly akciové společnosti nemocnice, ne kraj. Kraj jenom pomáhal schánět peníze, tedy jestli to zaplatí kraj ze svého rozpočtu, jestli tam se budou podílet nemocnice, nebo jestli na to půjdou evropské peníze, nebo kombinace všech těchto 3 zdrojů. To byla role kraje. Čili nemocnice, a protože šlo o vybavení pavilonů, celé vybavení, čili stovky položek, větších či menších, já předpokládám, že postele a drobné přístroje a židle a já nevím co všechno, tak si to tam ty seznamy sepisovaly zdravotní sestry a lékaři těch oddělení, kontroloval to management nemocnice a nám to poslal zabalené, zkontrolované, připravené v podstatě v mašličkách. Kraj
do toho, co se koupí a za kolik se to koupí, vůbec nezasahoval. Pokud se to kupovalo z evropských peněz, tak to bylo kontrolováno tak, jak jsem říkal, tedy kontroloval to regionální operační program na ceny obvyklé. A výběrové řízení. A proč jsme se o to taky moc nestarali? Víte, ty nemocnice to vyhlašovaly ve výběrovém řízení, které bylo otevřené, s jediným hodnotícím kritériem a tím byla cena. Nejnižší cena. Sama policie konstatuje, že vždycky byla vybrána nejvýhodnější nabídka. Čili otevřené výběrové řízení, jediné kritérium nejnižší cena a vybrána nejvýhodnější nabídka. Tedy nejtransparentnější typ výběrového řízení, jiný transparentnější už není, včetně toho jediného hodnotícího kritéria. Vždycky tam bylo více přihlášených, čili nebyla tam jedna nabídka. Čili, dámy a pánové, řekněte mně, co na takovém výběrovém řízení jde manipulovat. Nic. Za co by nějaká firma měla odvádět nějaké úplatky v souvislosti s tímto výběrovým řízením? Za co? Za otevřené výběrové řízení s jediným hodnotícím kritériem cenou? No. Takže sečteno a podtrženo. Zase nějaké údajné výpisy z údajných odposlechů, které mají údajně něco dokazovat, ale nedokazují vůbec, že by někdo sjednával nějakou výhodu, že by někdo říkal, to výběrové řízení by měla vyhrát tato firma nebo ona firma, mělo by to být tak nebo onak. To ani tam nenajdete, ani v těch údajných výpisech. Čili celé je to hodně zase divné. Čili opět nevím, jak vyšetřování a co všechno zjistí, ale z toho, co teď o té věci můžeme vědět, tak je jasné, že tam nikdo nemohl s ničím manipulovat. Uvidíme, jestli teď už se policie poučila a začne manipulovat lépe ona při tom vyšetřování. Dámy a pánové, přestože jsem tady říkal, že škoda žádná nevznikla ani vzniknout nemohla, tak jsem 4 měsíce vlastně bez důvodu vězněn touto vládou. A jsou tam samozřejmě používány zástupné důvody, já jsem o tom mluvil, soudy si myslí, že utečou, případně, že budu konat trestnou činnost jako poslanec. Asi jste tak delikventní prostředí tady, případně tady dohmlouváte veřejné zakázky, že bych se do toho hned asi čile zapojil. Víte, celé to slouží jenom k tomu, tedy mé věznění, aby mě zdeptali a zlomili a spolu se mnou těch několik dalších, které vězní. Já už jsem o tom tady mluvil minule. Víte, tak jak já jsem to poznal, tak české vězeňství je v zoufalém stavu. Tam se zastavil čas před nějakými 30 lety. A od té doby se toho tam prakticky moc neudálo. Je to klasické, sovětské, represivní vězeňství. Se vším všudy. A nepadá to na vrub pracovníkům vězeňské služby. Ty jsou profesionálové, dělají v rámci špatných zákonů a špatného prostředí, co mohou, a vláda se jim za to odměňuje, že jim snižuje platy, jako ostatně většině dalších spoluobčanů. Já jsem mluvil o tom vězeňství je zajímavá věc. My máme 230 vězňů na 100 000 obyvatel, zatímco třeba Norsko 74. Myslíte si, že Češi jsou takový lumpové, skoro 3krát tolik větší lumpové než Norové? A než ostatní třeba Němci a Rakušani? A nebo máme někde chybu v tom celém našem represivním aparátu a skutečně tady jede represivní mašinérie prostě a drtí ty občany často úplně zbytečně? A teď k vlastnímu vězeňství. Víte, jakou mají recidivu v Norsku? Kde mají luxusní vězení, respektive normální vězení, které splňují standardy pro lidi 21. století, tak tam mají recidivu zhruba 20%. U nás tento šílený sovětský represivní systém má recidivu přes 60%. Tak jak funguje ten represivní systém? Jak funguje to, že ty lidi ponižujete, trápíte špatnými podmínkami, naprostou nemožností kontaktu s okolím? Prostě naše věznice jsou extrémně drahé fabriky na recidivisty. My si tady platíme za jednoho vězně 30 000 měsíčně a za to si vyrábíme tímto
hloupým, represivním, nesmyslným, zastaralým systémem jenom recidivisty, kteří vylezou, jsou sociálně vykořeněni a nemůžou dělat nic jiného, protože se ničím jiným neuživí než pácháním trestné činnosti. Protože tak jsme je tam vychovali v úvozovkách, že jsme je zlikvidovali totálně. A jsme spokojeni. Líbí se nám to. Zjevně s tím nedělá žádná vláda nic, chválí se, že v podstatě to funguje výborně. Ale tato jasná čísla a srovnání mluví o pravém opaku. Já myslím, že je pravý čas se fakt začít zabývat a zajet si do toho Norska, zajet si za to do toho Německa a podívat se, víte, a teď už jenom v rámci ochrany té většinové společnosti, já tady nepleduju, že většina si říká lumpové, jen ať jim tam dají, jen ať je zavřou, ještě toho mají málo, jako ještě bychom jim naložili. Jo? To samozřejmě je rozšířený názor. Ale rozumíte, když máte tento způsob zacházení, tak vychováte jen recidivisty, ty lidi vylezou ven, přepadnou vás, okradou vás, možná vás zabijou nebo vás mrzačí. Ten cíl by měl být přece úplně jiný. Ten cíl by měl být jako v tom Norsku. Ty lidi tam pozměnit, pokud možno tak, a dát jim šanci, aby počet recidivistů výrazně klesl. To je strašné číslo, 60%, přes 60% recidiv. Zoufale. A teď k vlastní vazbě, no to je kapitola sama pro sebe. Já jsem o tom tady hovořil minule, říkal jsem novodobá tortura. Zase spousta lidí si říká, no přehání, co pak tortura, co pak tam někdo někoho mučí. Jak se to jmenuje, co používají ti Američané? Waterboarding, takové to topení. No tak to se naštěstí u nás zatím z Ameriky neuplatňuje. Byť někteří jistě rádi by viděli Spojené státy náš vzor. Tak tohle naštěstí zjevně ne, ale víte, ono stačí ta tortura psychická a částečně i fyzická. Nezapomínejte, jak to tam vypadá. Strašné prostředí, malý prostor, vůbec nic nemůžete, ani si zasnout světlo, ani si ho rozsvítit. Často bez jakéhokoliv kontaktu s okolím, zvlášť ty první týdny, bez rádia, bez televize, bez kontaktu s rodinou, bez kontaktu s přáteli, prostě samovazba. Hodiny koukáte do špinavé zdi a přes špinavé zamřížované okno. Každý člověk, který žil normálním životem, měl rodinu a pracoval, tak se tam sesype. Psychicky se rozloží. Každý. Samozřejmě ti, kteří nic nedělali a možná se tak někde pohybují, tak pro ně to třeba není zas tak hrozné. Ale pro člověka, který žil, pracoval a byl aktivní, je to zoufalé. Už jen to, že tam nemůžete dělat nic. To znamená, já chci už 4. měsíc uplatnit nějaké své znalosti třeba lékaře a to prostě v českém vězeňství není možné. Byť věznice nemá prostě nastálo lékaře. Prostě s tím si neví nikdo rady. Takže i ty, kteří tam chtějí pracovat a mají třeba kvalifikaci, že by mohli s něčím pomoci, tak ten český systém je neumí pomoci, respektive zapojit. On je nechce zapojit, protože součástí toho trápení je, že nemáte nic dělat, tedy ten čas se vám tam nekonečně vleče. A k tomu samozřejmě to fyzické strávání, špatná hygiena, nemůžete prakticky ven, malý prostor, nemůžete se rozhlédnout. Prostě je to, z mého pohledu lékaře, který znám lidskou psychiku, je to skutečně velmi tvrdé psychické i fyzické týrání. Ano, není to jako inkvizice. Netrhají vám nehty, nenatahují vás na žebřík, nepálí vás, ale za to jim pracuje pro ně čas. To je jako ty kapky. Jedna za druhou vám padá na hlavu. Teď o co jde? Když padne 1., 20., stát nic se neděje. Když vám takhle ta kapka padá na hlavu už z týden, tak už jste se z toho zbláznil. Prostě vazba, sice u soudu pan soudce moudře říkal, vazba nemá být trest. U nás je vazba trest i mučení. Spousta lidí totiž z té vazby vyjde a musí všichni konstatovat, že nic neudělali, že jsou nevinní. Přesto jsme je potrestali v podstatě tou vazbou. Jaksi preventivně, protože si policisté mysleli, že jsou lumpové, tak aspoň něco za to dostali. Víte, dámy a pánové, já bych tu situaci na vašem místě nepodceňoval. Já už tu zkušenost mám, já už jsem si s tím prošel.
A jak se říká, člověk si zvykne i na šibenici. A možná některé z vás to ještě čeká. Protože hodní i zlí plukovníci pracují. Hodní sice chrání vládu, ale zlí možná půjdou i proti ní, i když ty se zatím teď utlumí, ale co když se vláda změní, tak zase se změní hodní a zlí plukovníci. A ti dneska, pan Nečas, který dnes je na výsluní, příště může být zase terčem bývalých hodných, nyní zlých nebo nově zlých plukovníků. A může se to taky vyzkoušet. Já myslím, že těch důvodů bychom tam našli řadu. Stejně jako u dalších členů vlády. Víte, zatím si myslím, že to zůstane v tom spodním patře, že si to vláda uchrání a že si nedopustí, aby na jejich ministry a náměstky ministrů nějací plukovníci šli. Konečně jsme to viděli, když někdo se pokusil jít do vyšších vládních funkcí, jak prostě pan Kalousek jako Zeus hromovládný, tady se prostě do nich pustil, až třísky lítaly. Já jsem jednomu v uvozovkách podplukovníků, že mě jezdili, že ho vždycky kontrolovat ty návštěvy, říkal, a teď dostanete za uši. Co nějaký rád je směšná figurka, ale teď jste si dovolili na velkýho kluka. Tam vám nezůstane kámen na kameni a jen čekám, kdy si plukovníka Mazánka někdo namaže na chleba. No, já myslím, že se to rozjelo pěkně. Policejní prezident trestně stíhán, ještě nedávno tady pan Kalousek někde říkal, dostaneme ho do tepláků, tak už je jako v předtepláčí. Už si je může zkoušet, jak mu padnou, anebo jestli budou milosrdní a dají mu jenom podmínku. Nebo se spokojí s tím, že jenom vypad od policie. Já myslím, že další budou následovat, pokud už nepochopili a nepochopili to, že vlastně ten posudek na Kasi není zas tak dobrý, že to asi bude fakt škvár, s kterým se nedá nic dělat. Nepochopili, že pro radši dál už nebudou šetřit, byť jsou tam výpovědi, které říkají, že jistý ministr o tom věděl a dokonce o tom rozhodoval. Byť tam jsou ty výpovědi, tak oni se buď ztratí, nebo se na ně zapomene, nebo jsou to nedůvěryhodní svědci. A já myslím, že takhle to půjde v těch dalších nejvyšších kauzách. A pan ministr financí bohulibě policii pustí nějakou korunu, aby ten příští rok trošku nějak fungovali. Přece on to dokáže. Konečně někomu tady říkal, co pak jsem ti někdy nevyhověl, když si chtěl po mně nějaké peníze. Tuším, že panu poslanci Skokanovi něco takového říkal, proč prudíš, něco na ten způsob, vždyť jsem ti vždycky vyhověl. Vyhověli panu ministru Kubicomu mimochodem. Představte si, že obec Kunice, kde má mimochodem pan ministr Kubice velmi luxusní vilu, on není takový čučkař jako já, který mám řadové domy, ještě je nevlastním sám. On tam má skutečně pěknou vilu za mnoho milionů. To víte, plat policejního plukovníka to dovolí si na takovou vilu poctivě vydělat. A jeho syn má vilu hned vedle. Zajímavé je, že to nikoho nezajímá. Mé řadové domy, kde ještě vlastním čtvrtinu, tak ty jsou ve všech médiích, že říkají Rátovy luxusní vily. No nejsou to špatný, jsou to lehce nadprůměrný bydlení, ale žádná proti panu Kubicemu jsem fakt břídil. Ty policejní platy a platy policejních plukovníků musí být zázračné. Prosím média, jeďte se podívat do Kunice, podívejte se na vilku pana ministra Kubiceho, na vilku jeho syna a ptejte se, jak si na to jako policejní plukovník vydělal. Poctivec. Víte, tady se vždycky chodíme ptát jenom na nějaké místo, tam, kde se to hodí. Někde se řadový domek vezme teleobjektivem, aby vypadal jako stodola, a někde se tak přehlídne krásná samostatná vila za mnoho milionů, prostě protože v tuhle chvíli je pan Kubice ten hodný plukovník. Možná se to jednou otočí a bude asi ten zlý plukovník, tak tam se přijedou s tím širokým teleobjektivem. Ale k té Kunici, představte si, a to je zajímavé pro ostatní obce. Milé obce, když se zadlužíte třeba 20 miliony a nebudete mít na splácení, obraťte se na pana ministra Kalouska, ale musíte tam mít, že tam bydlí ministr této vlády, nejlépe Kubice. Protože pak ministerstvo financí potichu
aby to nikdo nevěděl, vám tam ze státního rozpočtu pošle 20 milionů. 20 milionů. A ten dluh, který jste si udělali, prostě v tichosti zamázne. Já to doporučuji všem zadluženým obcím, které se dřív zadlužily na kanalizaci a další věci a nemají na splácení. Prosím, pan ministr financí Kalousek vám to ochotně zaplatí, stejně jak to ochotně zaplatil Kubiceho Kunici. Je to středočeská obec. Prosím novináře, nemáte to daleko. Vilka, pana ministra, jeho syna, prosím nafotit ze všech stran a zeptat se pana ministra, jakže si na to korunku po korunce nastřádal, když tak dlouho dělal u policie, kde ten plat přece spočítatelný do koruny. Takže, dámy a pánové, víte, tuto část bych zakončil asi, tedy část o vězeňství. Bych asi zakončil tím, fakt se vážně zabývejte stavem českého vězeňství. Je to nehumánní, je to nelidské, je to tvrdé a navíc to je neúčinné. Znamená, produkuje nám to horší a horší zločince. To přece je špatně. Navíc řadu z vás ta exkurze čeká. Nechci být špatným prorokem, ale jistý předseda, bývalý předseda jisté regionální rady ze severu by nemusel být tak úplně klidný. Je to už taková správná figura, takový pěšák, dostatečně pro média zajímavý, aby se dalo říct, šetříme i vládní koalici. A přitom vhodná figura k obětování. Možná, že ještě do voleb se sem tam někdo takový objeví. Čili možná, že vás příští sněmovnu čeká další vydávání. Možná se mýlím, i když s paní Bradáčovou jsem měl 100% pravdu, takže víte, že mé informace nejsou tak úplně špatné. Dámy a pánové, po mém minulém vystoupení se rozhořela obrovská debata, jak je to s tím financováním voleb. Protože já jsem tady pouze konstatoval, že v těch výpisech z údajných odposlechů se často objevují slova volby, peníze na volby, financování voleb. Okamžitě všichni zbystřili a světe div se, najednou ty pasáže z těchto údajných odposlechů a přepisů začaly unikat do médií. Stejně tak, jako třeba před tím vydáním mě sněmovně uniklo, jak u mě policie našla nějaký diář, který jsem dostal jako vánoční dárek a další senzačnosti. Kdo to asi pouští, že? No samozřejmě, že policie. Ty s tím čile obchodují. Když tady obchodoval člen vězeňské služby fotku, dobře, bylo to špatně, ale klukovina vlastně, tak vyšetřen, potrestán. Tady unikají celé části živého spisu, které mohou ovlivnit další vyšetřování. Kdo to vyšetřuje? Kdo se tím zabývá? Kdo sleduje všechny ty policisty, kteří k tomu mají přístup? Přitom ty kanály jsou evidentní. A ještě mají takovou drzost, že to svádí na mandátový výbor. Prostě oni sem pošlou žádost a ještě dřív, než sem doputuje, už to má paní Slonková, další paní Slonková, o které všichni víme, že je to kanál z policie prostě jednoznačný, že tak to funguje. To prostě všichni vědí, tak prostě nikdo to neřeší. Pan státní zástupce řekne, že je zděšen, že to uniklo. On je zděšen. A kde jsou ty sledovačky od poslechy těch policistů, kteří s tím asi obchodují? Mají mizerný plat, chápu, vláda jim ho snižuje, tak co by si nepřivydělali? Je pár zajímavých věcí ve spisu, tak něco prodají, něco použijou na manipulaci veřejný mínění, aby si říkali, no ten rád je lotr, podívejte, jaký diář si koupil. Nebo taková ta oblíbená hra se zlatými penězi. Dámy a pánové, zaprvé ze zlata se DPH přece neplatí, to by i měli vědět i policisté, i novináři. Druhá věc, kdyby asi to bylo tak výhodné a já jsem ty věci nějak uměl skvěle zařizovat, tak asi by je někde našli ty zlaté mince. Nenašli je ani u mě, ani u Pancové, ani nikde jinde. Stejně tak, jako říkají, že hrozí útěk, že Bůh ví, co mám v zahraničí, nikde nenašli, že bych měl doma nebo kdekoliv jinde nějaký doklad, že bych cokoliv měl v zahraničí.
To jsou prostě takové účelové věci, které se jenom vytrhnou, prostě aby se vytvořilo veřejné mínění. Prostě články ve stylu, jestli si kdo vzpomínáte, tak v Rudém právu někdy v roce 88, 87 vyšel článek Kdo je Václav Havel, kde se říkalo, jak si žije rozmařile, jak má spoustu peněz, jak je z bohatý rodiny, jak byl rozmazlené děťátko, jak jeho prarodiče byli kamarádi s náckama a já nevím co všechno. Prostě tyto články v tomto duchu prostě vycházejí dnes. Prostě vytrhne se něco z nějakého policejního spisu, co údajně tam je, a udělá se z toho prostě článek, který má dokreslit tu zločinnou povahu příslušného člověka. Poskládají se informace, použijí se, které se hodí a udělá se prostě takováto kampaň. Komu to slouží? To je přece jasné, komu to slouží. To si každý dovede odpovědět sám, kdo má rozum v hlavě. Tak musíte vědět, komu takové články slouží. Slouží vládě, slouží policii. Jenom se můžeme ptát, jestli to policie dělá z horlivosti, aby podpořila svoji aktivitu, anebo skutečně si tím někteří vylepšují svůj nízký plat. Ale zajímavé, jak říkám, že to nikdo nešetří. A teď k tomu vlastnímu. Víte, já jsem o tom hodně přemýšlel. Hodně jsem přemýšlel, jak moc tady mám hovořit o volbách, penězích na volby. A nakonec jsem si řekl, já přece nebudu hrát tu hru s tím Kubicem, já nebudu jeho loutkou. Já přece nebudu užitečným idiotem této vlády. To by se jim líbilo si to takhle připravit. Před volby, jako v minulosti, a ještě si to opepřit tím, že ještě vytáhneme toho Ratha, kterého 4 měsíce drtíme a lámem prostě v kriminále, dáváme mu různé nabídky jako nesmyslnou kauci a v zápětí přijede taky někdo, kdo nabídne, že ji zaplatí, kdyby byly nějaké třeba zajímavosti. Když zjistí, že ne, tak řekne, že si to rozmyslel, že jsem lump. Víte, je to skutečně morální pokleslost nechtít udávat za peníze. Já myslím, že je to správně, že vedeme Českou republiku tímhle morálním směrem, že by se mělo udávat za peníze. Víte, já stále jsem přesvědčen, že levicový program a levicový pohled na svět je správný. Já stále jsem přesvědčen, že Česká republika by měla držet a budovat stát veřejných služeb. Stále jsem přesvědčen, že tato vláda škodí České republice, škodí naší zemi, škodí většině spoluobčanů. Tato vláda nedokáže nic jiného než zdražovat, nedokáže nic jiného než snižovat platy, zmrazovat důchody, tedy snižovat životní úroveň lidí. A co je nejhorší? Vzala lidem naději. Vzala lidem naději na to, že když se budou snažit, tak se jim bude dařit líp. Tahle vláda je příčinou hluboké frustrace, nespokojenosti této společnosti. Tato vláda je příčinou vleklé krize, která většinu lidí psychicky deptá tak, jako mě deptá kriminál. Tam jsem taky ztratil naději. A vím, jaké to je. Této vládě já prostě proti levici a sociální demokracii pomáhat nebudu. Petře Nečasi, pane Kubice, pane Kalousku, já s vámi tuhle vaši hru, předvolební hru, hrát nebudu. Teď před volbami nebudu poškozovat žádné levicové strany. Dámy a pánové, milí občané, za pár týdnů jsou volby. Já vás prosím, vemte rozum do hrsti. Víte, jak Kubice pracuje a co udělal před minulými volbami a dělá to znova. Kdo to nevidí, ať si to jde přečíst. Do minulosti. Je to stále stejný scénář, stále stejná hra. Dámy a pánové, kdo z vás nadává doma proti poměrům, proti zdražování, proti této vládě, v práci, v hospodě? To nestačí nadávat. Nestačí být naštvaný. Nestačí být frustrovaný a říkat, že je to strašný, že takhle nikdy nebylo. Je potřeba té vládě poslat vzkaz. A tím vzkazem jsou volby. Za pár týdnů máte šanci. Prostě běžte všichni k těm volbám, kdo jste nespokojeni s touto vládou, a
a pošlete panu Kalouskovi, Nečasovi, Kubicemu jasný vzkaz. Ten vzkaz spočívá v tom, že nebudete volit strany vládní koalice. Volte proti nim. Volte třeba sociální demokracii, nebo Lev Jiřího Paroubka, nebo Zemanovce, nebo Zelené, nebo Středočechy, nebo Severočechy, nebo Východočechy. To je jedno. Prostě strany, které jsou protiprogramově proti této vládě. Běžte k volbám a dejte hlas všem těmto stranám, podle toho, která je vám bližší. Jedině totiž tak pošlete jasný vzkaz, protože když to neuděláte, tak pan Nečas, pan Kubice a pan Kalousek si zamnou ruce a řeknou, voliči nám řekli, že to neděláme tak špatně. A čekejte, že ještě víc draží, ještě víc vám klesnou platy a budete ještě víc naštvanější, ještě víc frustrovanější a ještě ve větší beznaději. Takže máte šanci. Ono není nikde dopředu dáno, že to vyřešíte. Ale máte aspoň naději to zkusit, nebýt pasivními ovcemi, které jdou hloupě jak bečící stádo za svým ovčákem Kalouskem a Nečasem, kteří neustále jako mantru opakují, milé ovce, šetřit, škrtat, utahovat opasky, hůř, bude hůř, budete se mít hůř, je to objektivní realita. Zajímavé je, že ale na ně to neplatí. Víte, ve vězení jsem slyšel takový zajímavý vtip. Do této sněmovny přijde pan Kalousek a ukáže tady 2 papíry. Říkám, mám tady 2 seznamy. Na první mám napsáno, co všechno se zdraží, komu všemu ubereme platy, důchody, dávky, to je tenhle seznam. A to všechno proto, aby se měli lépe. A na druhém mám seznam těch z nás, kdo se budeme mít lépe. To je sice vtip, ale bohužel je to hluboká pravda. Z lidí se dělá bečící stádo, kterým se namlouvá stále totéž, straší se. A je potřeba, aby lidé konečně řekli, že nebudou bečící stádo. A že když jsou nespokojeni, tak té vládě řeknou jasně ne. A musí dát ten vzkaz jasný, jako já ho dávám teď. Dámy a pánové, já teď před volbami pomáhat proti levici, proti sociální demokracii, Petrovi Nečasovi, panu Kalouskovi, panu Kubicemu. Prostě nebudu. Já s nimi tuto podlou zákeřnou hru hrát nebudu. Já nejsem žádný donašeč. A nezlomí mě ani vazba. Viděli jste, že v mém případě jednu osobu zlomila. Inženýrka Salačová prostě po měsíci se zhroutila a vede to k tomu, že se sebe obviní některé další. Já to dokonce lidsky chápu. Prostě můžu si 1000krát myslet, že nechápu, proč to říká, protože já o těch informacích, co tam říká, nevím, mě se za stolik netýkají, prostě týká se to někoho jiného, ale já, co o tom vím, tak myslím, že ji policie k tomu donutila. Prostě donutila vazbou, normálním mučením. Mě nezlomíte. Mě nezlomíte, abych s vámi začal spolupracovat. Ani penězi, ani vazbou. S tím nepočítejte. I kdybyste mě tam nechali 100 let. Dámy a pánové, blížíme se ke konci. Ke konci mého vystoupení. Nevím, jestli je poslední v této poslanecké sněmovně. Možná po tom, co jsem tady řekl, tak ano. Aspoň za této vlády. A já s tím tak trochu počítám, protože ať jsem nic neudělal, nikomu neublížil, žádná škoda nevznikla, pak už jen za to, jak myslím a co říkám, je potřeba mě v té vazbě držet co nejdéle. Dát mě roubík, abych neznepokojoval, nekritizoval. Čili chtěl bych poděkovat těm lidem, kteří se nechovají jako ovce, kteří trochu myslí, mají svůj rozum a kteří prostě mě píší, abych vydržel, abych se nevzdal. Tak těm bych chtěl poděkovat. Omlouvám se, že ne všem z vás dokážu odpovědět, protože je to relativně velké množství lidí a nesmírně si toho vážím. Při té mediální masáži, která má opět v našich zemích tradici,
Jen se podívejte, jak média, česká média kvílela nad smrtí Reinharda Heydricha. Jak česká média ukazovala Horákovou a Slánského jako největší vyvrhele. O článku, kdo je Václav Havel, jsem mluvil. Víte, českým médiím by prospěla trošku nestádnost. To znamená, ne ten hysterický mainstream, který, když se v danou historický okamžik něco hodí, tak se to prostě najednou objeví jako vlna a jiný názor prostě je špatně. A kdokoliv řekne jiný názor než Horáková je bídník a Slánský je bídník a Husák byl bídník, ten mimochodem dostal taky do životí, a Havel je bídník a Rád je teď bídník a prostě vždycky se někdo najde, kdo je ten největší bídník a do něj tlučou horem dolem ze všech stran a jeho děti jsou bídníci a manželka a přítelkyně a otec a všichni jsou prostě, to je celá bídná rodina. Tak v podstatě, tak ono by možná těm médiím, českým médiím prospělo, kdyby trošku nešli do těch mainstreamových a takovýchto ovčích záležitostí, kdy všichni volají jedním hlasem, povězte ho. Kdyby trošku přemýšleli a podívali se na to aspoň částečně z jiného pohledu, z jiného úhlu, kladli si otázky a hledali na ně odpovědi. Čili ti lidé, kteří nepodlehli této masáži, mediální masáži, a stále prostě mě věří, tak těch si nesmírně vážím a moc vám děkuji za podporu a omlouvám se, že vám nemohu odpovídat. Je vás relativně hodně. Chci poděkovat svým obhájcům, ty to taky nemají jednoduché. Zažili spoustu věcí, které v jiných případech nezažili. Třeba, vemte si, soudce vám dá 14milionovou kauci, vy máte řádně vydělané peníze, které v podstatě jsou vydělané mojí manželkou a mnou po mnoho let, možná 15, možná 20 na tom účtu. Tak když prostě je dáte advokátovi na advokátní služby, na posudky, na případnou kauci, tak vám je policie hned radši zamrazí. Předtím vám zamrazí, jak jsem říkal, domy, které vám ani nepatří, nebo patří jen ze zlomku, které nabili vaši rodiče někdy před 15-20 lety, kdy jsem vůbec nebyl v politice. Většina těch majetků, mimochodem, které jsou zamrazené, nebo všechny, tak ty jsem nabil mimo politiku. Dávno předtím. Čili to všechno je u nás možné. A samozřejmě ten tlak na ty obhájce je poměrně silný a nemají to jednoduché, takže pánové na galerii, děkuji vám. Doufám, že vydržíte. Záruky, toho si taky nesmírně vážím, moc vám děkuji. Někteří z vás prostě se nebáli říct, když ten Rád není takový zločinec, aby musel být v kriminále. Konečně paní bývalá místopředsedkyně Ústavního soudu to napsala ve svém článku. Spravedlnost je nejen slepá, ale zdá se i unavená, kde píše, že, jak jsem pochopil, že je úplný nesmysl, abych byl ve vězení. Takže nejenom laická veřejnost a jednotlivci, ale i významné právní autority nad tím pochybují. Bohužel nad tím nepochybují zatím ti soudci, kteří o tom rozhodují. Tak bych aspoň chtěl poděkovat těm 40 lidem, že to 40 podpisů, 40 lidí. Někteří se okamžitě taky stali terčem médií a různého posměchu a pošklebování charakteru. A dáte těch 14 milionů za něj. Přitom o tom nebyla řeč, tam šlo o čistě lidskou záruku. Lidskou záruku, prostě věříme mu, že neuteče, věříme mu, že když bude venku, nebude páchat trestnou činnost. Trestní zákon to zná, umožňuje. Nicméně asi kdo byl překvapen, že 40 lidí v té atmosféře dokázalo najít odvahu a podepsalo to. Já si vás moc vážím, moc vám za to děkuju. A můžete si být jisti, že pokud by ty záruky byly soudem přijaty, tak je 100% naplním. 100%. Totiž tady jde, já už teď bojuji jen o svoji čest. Samozřejmě chci poděkovat i svým blízkým, a hlavně svým dětem, nemají to jednoduché, protože jsou terčem těch útoků taky a přestože jsou všichni nevinní, tak tím trpí možná stejně ne víc než já. Nic neudělali a prostě jsou trošku obětí té hysterie. Takže všem blízkým moc děkuji za podporu, zatím to všichni vydrželi. Hlavně svému synovi a Filipovi, Filipe, Dané, držte se, jste fajn kluci a pravda je na naší straně. A my jim to dokážeme a natřem jim to. Tomu Nečasovi, Kalouskovi, Kubicenu, všem to natřem.
dřív nebo později. Dámy a pánové, už jsem 4 měsíce vězněm této vlády. 4 měsíce. V situaci, kdy jsem nikomu nic neudělal, nikomu neublížil, nikoho neohrožuji. A jak jsem tady doložil, tak škoda žádná nevznikla ani vzniknout nemohla. Přesto, že ta zkušenost je tvrdá, tak vás žádám, vydejte mě. Prosím, vydejte mě. Já to věznění vydržím dál. Děkuji za to, že jste vydrželi vyposlouchat. Děkuji. Budeme pokračovat v rozpravě. Pan poslanec Jiří Paroubek je přihlášený do rozpravy v této chvíli, takže ho prosím, aby se ujal slovo jako první. Vážený pane předsedající, dámy a pánové, já jsem chviličku počkal, jestli tak jako u jiných důležitých bodů přiskočí vždycky předskokani s možností uplatnit své přednostní právo. Nestalo se. Ono by to znamenalo také uplatnit odvahu. Žijeme v podivné době. V minulém týdnu vyvrcholil boj o vedení české policie. Hlavní protagonisté změny v čele vedení policie, pánové Langer a John, si přes média sdělovali názory, kdože z nich, respektive z jejich 2 protežé, pánů Červíčka a Lessyho, je větším žabákem, jenž přeskočil nejrůznější řídící stupně v policii, aby v čele policie uskutečňoval praxi pomáhat a chránit. Mám-li říci svůj dojem, ani pan Lessy, ani pan Červíček nevzbuzují svou nízkou odbornou kompetencí mou důvěru. Nezbývá nežli konstatovat, že vítězem souboje o vedení české policie se stala pro tuto chvíli Občanská demokratická strana se svým expertem na férově vedená policejní vyšetřování Ivanem Langerem. Ale každý chvilku tahá pilku. Soudní při může vyhrát Lessy a pak budeme mít policejní prezidenty 2. A pak by asi mělo dojít na slova inspekčního generála von Schwarzburg, jak jsme ji poznali v osudech dobrého vojáka Švejka ve vztahu k ministrovi vnitra a šéfovi inspekce. Máte revolver? Být na vašem místě, jistě bych věděl, co s ním dělat. Je to zkrátka blamáž. Blamáž těchto 2 pánů. Možná není náhodou, že v krátké době byl zatčen již druhý významný politik z opoziční ČSSD. Po Davidu Rátovi to byl v úterý náměstek ústecké hejtmanky z této strany. Nic proti tomu, pokud se provinil. A já mu osobně nefandím a nemám proto nejmenší důvody. Jen je to ze strany policie zatím poněkud jednosměrné. A tento názor mě nevyvrací ani to, že byl zatčen také vysoký funkcionář ODS Marquardt. Ale přeci jen zástupce hejtmanky je výrazně vyšší šarže. Česká veřejnost se ptá, co se stane se všemi těmi aférami, ve kterých běhali a mizeli, jak v režii Davida Copperfielda, 100 miliony, o kterých s jistotou můžeme říci, že skončili v kapsách, v nichž skončit neměli. Zastavím se například u kauzy Promopr. Tam se vypařilo do soukromých kapes nejméně 300 milionů korun. Politická odpovědnost šla za tehdejším odpovědným místopředsedou vlády Vondrou a věcná za tehdejším šéfem úřadu vlády Novákem. Ten jeden dnes dělá v uvozovkách očistu
na prohnilé ministerstvo obrany a z toho druhého je spiritus agens prezidentské kampaně Jana Fischera. Žádné obvinění nebo teatrální zatčení, žádné úniky od poslechů z děravých policejních análů, nic takového se nekonalo. Mají klid na práci, jak se sluší a patří. Naopak, pravicový tisk o kandidátovi na senátora na Litoměřicku a Slánsku Vondrovi mluví velmi vlídně, bez jakékoliv investigativnosti. Je to prostě pašák, odvážný chlap, jak se sám charakterizuje na svých billboardech, kterými zamořil Litoměřicko a Slánsko. Dnes tedy svou neúčastí právě odvahu neprojevil, ale není sám. Pan ministr Kubice tuto vlastnost neprojevuje dlouhodobě. Pan Novák není zmiňován pro jistotu vůbec, jako kdyby zázračné zmizení 300 milionů korun, které se daňovým poplatníkům navždy vypařily, bylo jen nějakým kavalírským deliktem. A policie a státní zastupitelství nic. Dozvěděli jsme se v pondělí z úst ministra zdravotnictví, ostatně potvrdili jen to, co řada z nás tušila už delší čas, vlastně léta, že v projektu IZIP přišly veřejné rozpočty o 100 miliony. Prý o 450 milionů korun. Duší tohoto poněkud zbytečného projektu byli 2 dnešní europoslanci Občanské demokratické strany. A nic se neděje. Po Evropském parlamentu se nepohybují ani v želízkách, ani ve vězeňském munduru, anebo s koulí na noze. Ne, že bych si to přál. Vůbec ne. Neděje se prostě vůbec nic. A co všechny ty další kauzy? Na Ministerstvu životního prostředí, podivná výběrová řízení na Ministerstvu obrany či Ministerstvu práce, kde byly podivně vynaloženy desítky milionů, možná 100 miliony korun. Na minulé schůzi sněmovny jsme projednávali zbavení poslanecké imunity někdejší ministryně obrany, poslankyně Vlasty Parkanové. Prý se při velmi podezřele nevýhodném nákupu letounu Kasa někde zatoulalo 658 milionů korun. Po výroku sněmovny, kterým byla zbavena imunity, nečekala na Vlastu Parkanovou policejní zásahová jednotka, aby ji nasadila, jakmile vyjde z jednacího sálu sněmovny, klepeta, a odvezla ji s koulí na noze ve vězeňském munduru do cely sousedící s Davidem Rátem. Tím, dámy a pánové, vůbec neříkám, že by to bylo adekvátní, nebo že se mi tato myšlenka líbí. Prostě se to jen nestalo. Chci jenom na několika takových příkladech ukázat dvojí metr orgánů činných v trestním řízení. Na jedné straně teatrální zatýkání, na straně druhé bagatelizace, ba dokonce konverze tunelů a loupeží na jakési kavalírské delikty. Čeští občané ale nejsou vůbec hloupí a ptají se, jak je to možné. A co české soudy? Žijeme v zemi, která je, pokud jde o její politickou třídu, v krizové situaci. Vláda je už za 2 roky své existence snad už po 10. v existenční krizi. A v podobné situaci jsou i české soudy. Před pár dny Nejvyšší soud České republiky svým rozhodnutím potvrdil nepodmíněný trest panu Smetanovi, dnes již bývalému řidiči městské hromadné dopravy, za to, že kreslil slušivá tykadélka před volbami v květnu 2010 na plakáty politiků. Možná i na moje billboardy. Nevím. ODS se cítila poškozena a soudkyně, manželka bývalého místopředsedy ODS Langera, rozhodla o nepodmíněném trestu pro tohoto recidivistu. Recesistu. Teď už se z něj stal pomalu recidivista. Teď už jste z něj udělali recidivistu. Co je pro Boha větším střetem zájmu? Já bych se tomu nesmál. A nikdo se ani nezapířil. Manželka soudkyně bývalého ministra vnitra. To je flagrantní střet zájmu. Ale Nejvyšší soud to přikryl.
To je vážnější. Já nevím, jestli se ještě teď smějete, pánové. Jen si tak říkám, co by se stalo, kdyby tou soudkyní byla, kdyby byla právničkou, moje žena, a verdikt by vyslovila stejný. Ani to nechci domýšlet. Byl by to jistě nechutný útok na svobodu slova a projev diktátorské praxe. Najednou všichni ti, kteří se předtím v médiích rozhořčovali nad diktátorstvím ruského prezidenta v souvislosti s poněkud silně recesistickou akcí Pussy Riot, zaspívali si protest song v chrámu Krista Spasitele, tedy v centrálním chrámu ruské pravoslavné církve, teď mlčí. Mlčí a tím tedy křičí, řekl by klasik. Rovněž připomenu nezapomenutelné protiústavní rozhodnutí Ústavního soudu, kterým tento zrušil v září 2009 mimořádné volby měsíc před jejich konáním. V Kyrgyzstánu nebo Zimbabwe bych to čekal, ale u nás nicméně stalo se. Rozhodnutím okresního soudu byla stanovena kauce za propuštění Davida Ratha z vazby ve výši 14 milionů korun. Tato výše kauce byla alespoň pro mě neuvěřitelná. Pár dní předtím policie pro jistotu obstavila majetek Davida Ratha prý v hodnotě 20 milionů korun, policie ale žádný odhad neučinila. Dnes jsme slyšeli, že to s tím majetkem Davida Ratha není tak jednoznačné, že jsou to nemovitosti, které nepatří jenom jemu. Přitom státu vznikla škoda prý ve výši 9 milionů korun. Jak a z čeho by tedy mohl David Rath kauci vůbec zaplatit? Policie si zřejmě vysnila situaci, že někdo, v uvozovkách, pošle na kauci potřebných 14 milionů korun. A pak bude policie a s ní spřízněný tisk splétat nitky a další nitky. Prominentní příjemkyně informací, David Rath ji jmenoval, já ji činit reklamu nebudu. Prominentní příjemkyně informací z policie a zpravodajských služeb napíše ve svém knize z materiálů, které měla obratem od svých zdrojů z policejních a zpravodajských kruhů, kapitolu na toto téma. Nikoho to určitě nezarazí, všichni to považují za zcela normální. Online zveřejňování tzv. Odposlechů, rozuměj přepisů údajných odposlechů, je opravdu neuvěřitelnou praxí a proti tomu není obrany. Zejména je-li plošné ve všech médiích, úplně ve všech. Úniky z policie probíhají online zcela bezskrupulózně. Každý právník vám ovšem řekne, že soud nepřipouští odposlechy ve formě připisů jako důkaz. Proč by vlastně měly být autentické nebo dokonce přesné? Sám mám jednu takovou osobní zkušenost. Mohl bych o ní mluvit. Zdá se, že kauza Buštěhradského zámku, a pro mě velice přesvědčivě o ní argumentoval David Rath, se jaksi nedá přetavit v žádoucí žalobní petit. Proč si to myslím? No je to logické, nebyli bychom dnes znovu obtěžováni, abychom hlasovali o vydání poslance Davida Ratha znovu. Chci se v této chvíli zeptat paní předsedkyně Němcové, již po třetí, věřím, že to bude naposledy a tentokrát mi odpoví, jak mohla tak geniálně rychle rozhodnout o vydání Davida Ratha světské spravedlnosti. Potřebovala na to zhruba 1 minutu. Rád bych se jí také zeptal, zda dnes již chápe, že s tím Buštěhradem se to moc nepovedlo. Při jednání sněmovny počátkem června, na němž byl David Rath zbaven poslanecké imunity, jsem měl silný pocit manipulace. Proto jsem přirovnal Buštěhrad k Budišovu, kde před 6 lety Kubiceho tým zorganizoval, zprefabrikoval podobnou šarádu. Ale mediální krytí měli tehdy před 6 lety v případě kauzy Budišov a údajného zločineckého centra v čele se starostou Péťou velmi silné. Připomínám,
že těžce nemocný starosta Péťa a jeho údajní komplicové byli v plném rozsahu soudem osvobozeni, shledáni nevinnými. Starostovi Péťovi tyhle útrapy zkrátily život. S Budišovem spojená kauza Věry Jourové, to byla další prefabrikace těch pánů z Kubiceho ÚOOZ. Také tehdy, těsně před komunálními volbami, na podzim v roce 2006, vypadalo vše přesvědčivě. Policie i média věděli vše jasně. Připomenu teatrální zatčení Věry Jourové na Ruzyňském letišti. Zločinná spojení v uvozovkách odhalované architektem Říčářem, ze kterého se později vyklubal policejní agent, a pak zločinec odsouzený soudem k mnohaletému trestu, aby se mu zavřela ústa. Zkrátka takový byl rukopis Kubiceho týmu. Všichni svědci, zdá se, zatím vyvrátili policejní obvinění na údajné předražení projektu Buštěhrad. Proto se logicky vkrádá otázka, kolik takových žádostí od policie o vydání ještě do sněmovny přijde, až se ukáže, že to celé, co zase dneska slyšíme, bude zase trochu jinak. Pro účelovost celé věci svědčí také masivní nasazení médií ve vhodných okamžicích, což bývá spojené s úniky z trestního spisu Davida Ratha do médií. Nejmenovaná spisovatelka, o které jsem již hovořil, jejíž jméno tady uvedl David Rath, mající vazby na jisté policejní a zpravodajské kruhy, já bych je mohl jmenovat, měla spis, a třeba také k tomu jednou dojde a brzo, měla spis ke kauze Davida Ratha k dispozici prakticky od samého počátku a napsala o nich a z nich knihu. A nikomu to nepřijde divné nebo v rozporu s etikou, morálkou, já nevím s čím vším. Rád bych, aby se hrála fair hra. Zdá se mi, že se fair hra v této kauze nehraje. David Rath zřejmě nemá být propuštěn z vazby, jde o to, aby se mu co nejvíce stížila obhajoba. Nevím, zda je David Rath vinen či nevinen. To je opravdu věc rozhodnutí, jak věřím, i přes to, co jsem řekl o českém soudnictví, nezávislého soudu. Věřím, že jsou tady odvážní soudci, kteří jsou schopni rozhodovat nezávisle. Ale fair hra se tu nehraje. To vidím jasně. V demokratické a opravdu svobodné zemi má mít právo na plnohodnotnou obhajobu každý. Dokonce i opoziční poslanec silně nepříjemný vládě. Nežijeme přece ve Francii Ludvíka XIV. A Ludvíka XV. A jej... Tak to jsme teď přerušili projev Jiřího Paroubka, předsedy strany LEF 21, který navázal na projev poslance Davida Ratha, který jste měli možnost od 9. hodiny živě sledovat ve vysílání 24. Pokud chcete sledovat v přímém přenosu dění v Poslanecké sněmovně, tak můžete na webu České televize. Spolu se mnou je teď ve studiu komentátor České televize Petr Fischer. Vítám tě tady. Dobrý den. Dopoledne. Tak sněmovna začala to projednávání další žádosti policie o vydání poslance a bývalého hejtmana Středočeského kraje Davida Ratha. On na začátku toho svého projevu, jak si v takové ironii řekl, byl jsem doprovázen dnes pouze normální ozbrojenou skupinou, která vozí pouze obyčejné vrahy, tedy za 4 měsíce jsem se na hierarchii posunul. Jenom připomeňme, že poprvé, když tam jel toho 5. června, tak ho doprovázela ozbrojená 3členná eskorta. Na začátku David Rath požádal poslance, jestli by nemohl vystoupit a být přítomen tomu jednání v Poslanecké sněmovně jeho obhájce, doktor Adam Černý. Bylo hlasováno v 9 hodin a 19 minut a poslanci tento bod zamítli. Bylo to dobře? Já si myslím, že to bylo dobře. On teď hovořil Jiří Paroubek o tom, že by i ten opoziční poslanec velmi nepohodlný vládě měl mít právo na plnohodnotnou obhajobu, ale to samozřejmě toto právo bude mít u soudu. A vlastně není důvod, aby jeho advokáti v takovém
prostoru, jako je Poslanecká sněmovna, dostali už prostor k jakési dopředné obhajobě, to konec konců mohou dělat v médiích, pokud chtějí, ale ten nejdůležitější souboj samozřejmě bude u soudu a tam myslím, že jak David Rath, tak jeho advokáti budou mít dostatečný prostor. Ta Poslanecká sněmovna není soud. Poslanec David Rath měl svůj projev dlouhý skoro 1,5 hodiny. Kdyby si ho měl shrnout, tak v podstatě, pokud se zaměříme na nové důkazy, které tam zdůrazňoval, tak to byla pouze jedna jediná věc. Ano. Pokud tedy s tím budeme takto souhlasit, a to bylo ono ukázání daktyloskopického posudku, že nejsou jeho otisky ani ředitelky kladenské nemocnice paní Pancové nikde na těch zadržených věcech. Ano, to bylo v podstatě jediný důkaz, zbytek to byla taková směs, řekněme, sebelítosti a obviňování pana Kubiceho, současného ministra vnitra a politické garnitury současné vládnoucí, která podle Davida Ratha se ho snaží tímto způsobem ostřelit a zároveň tím vlastně znemožnit levici, řekněme, nástup k moci. A ta sebelítost, která spočívá v tom, že samozřejmě není úplně jednoduché zůstávat v takových podmínkách ve věznici a David Rath si to opět vychutnal v tom projevu, ale myslím, že právě to opakování už zbavuje toho původního kouzla a že tento projev vlastně mu spíše uškodil. Ten první si myslím, že alespoň částečně umožnil jakési vcítění do toho člověka a přemýšlení o tom, jestli opravdu to nemůže být všechno trochu jinak. Teď myslím tou svojí umanutou snahou neustále upozorňovat na to spiknutí bez těch konkrétních důkazů a tou poměrně velkou mírou sebelítosti se spíše u veřejnosti nepomohl. Čili ten projev mi přišel v tomto směru takový vlastně trochu zbytečný. Myslím, že ani advokáti mu neporadili, nebo možná si nenechal poradit. Kdyby celý ten projev soustředil právě, řekněme, na tu důkazní věc, tak si myslím, že by byl daleko přesvědčivější, protože jestli chtějí jeho advokáti napadat to obvinění, tak musí mít nějaké důkazy, které to obvinění vyvrací. My jsme tedy slyšeli jeden a to je podle mě poměrně málo vzhledem k tomu, že ten policejní spis bude asi hodně tlustý a jestli David Rath vytáhne jeden, mohl jich vytáhnout daleko více, bylo by to přesvědčivější. On mluvil o tom, že to je nestandardní postup policie, která poslala výpisy policejních odposlechů, které měla od února. Ptá se, proč policie od února tedy nečinila, proč to policie nespojila s tou žádostí. To už ale se opakovalo. Ale myslím, že ten argument, že se tady pracuje s policejním spisem a že ty zveřejňované informace vlastně mohou ovlivňovat to vyšetřování, že to je nestandardní, konec konců Jiří Paroubek na to upozorňuje, že se tady vytahují věci, které by na veřejnosti úplně být neměly a že se z nich vytvářejí i knihy, tak to je samozřejmě námitka velmi silná. Myslím, že to je dlouhodobý problém českého justičního prostředí, ty úniky informací. Otázka je, jakým způsobem tohle řešit, protože se to doposud nepovedlo ani levicové, ani pravicové vládě. Zdá se, že policie je takový trochu svět sám pro sebe a ty kontakty s novináři jsou asi poměrně čilé. A také vyzval v tom svém projevu, promiň, že ti skáču do řeči, ale vyzval i novináře, aby se jeli podívat na to, jak bydlí ministr Kubice a jeho syn, jak luxusní bydlení mají, aby pátrali a počítali, doslova tuším řekl, jak skládal korunku ke korunce, aby si to mohl Ano, to zapadá do té představy Jiřího Paroubka, kterou evidentně David Rath s ním sdílí, a to, že Jan Kubice vlastně tady je ten muž, který má jaksi bojovat nestandardními prostředky policejními proti levici a že za to má peníze. To jsou samozřejmě velmi silná obvinění, ovšem to, že někdo má postavenou vilu, ještě není ten důkaz. Myslím, že opět David Rath šel, myslím, zbytečně pod tu laťku, kdy by mohl někdo věřit, protože když začne říkat, já jsem člověk, který tu vilu má třeba levnější nebo za méně peněz než pan Kubice, já nejsem ten, kterého byste měli zkoumat, tak to opravdu není argumentace, kterou je třeba brát vážně a která by třeba obstála u soudu. On se jakoby vyhýbá tomu svému případu. Proč takovouhle strategii? No, protože on si myslí, je zvyklý ze sněmovny, že tímto způsobem to vystupování, že vlastně zabírá. Že zabíralo na voliče a že to nebylo vystoupení mířené na poslance nebo na policii, to samozřejmě vystoupení mířené na voliče. On chce přesvědčit, a i v tom prvním vystoupení to bylo, chce přesvědčovat veřejnost o své nevině a myslí si, že těmito emotivními argumenty to bude snadnější, než řekněme důkazy. Důkaz, pokud můžeme říct, že to byl důkaz, tak ten tam byl dnes jeden. On také
zmínil několikrát pana Kubiceho v souvislosti s premiérem Nečasem, že udělal premiér Nečas podle něho chybu, že z ministra vnitra udělal policejního plukovníka. Jak se díváš tady na tu taktiku útočení na ministra Kubiceho a na to, jak to sám pojmenovává politický, že ta kauza Davida Ratha je součástí politického boje? Tak to od začátku David Rath se považuje za oběť politického boje. Jiří Paroubek mu to potvrzuje mu to, protože mu se to stalo v roce 2006, to byl zatím opět Jan Kubice. Všechno se to skládá, protože Jan Kubice je člověk Ivana Langera, čili to, co sociální demokracie od roku 2006 interpretovala tímto způsobem, dokonce k tomu vydávala brožurky, které to vysvětlovaly, jak to vlastně všechno bylo a proč Jiří Paroubek v roce 2006 prohrál volby, že to zařídil Jan Kubice, tak to zkrátka pokračuje a myslím, že David Rath od počátku zvolil přesně tuto strategii, protože už byla připravená víceméně, čili a ona taky jinou ani neměl, protože pak by musel jít po těch jednotlivých věcech, po důkazech a ty se zdá nemá, protože jinak by asi na nich postavil tu svoji dnešní řeč. On sází na emoce a myslí si, že ty emoce a to sebedojímání, řekněme, tlak na to, aby se lidé do něj vciťovali a litovali ho, že bude silnější argument. Já myslím, že není. Česká televize pochopitelně ministra Kubiceho kontaktovala, ten se ale k celé věci zatím nechce vyjádřit. Komentátor Petr Fischer, ještě když se podíváme na to, jak to může zabrat na voliče sociální demokracie, jak tento projev, tak vlastně celá ta kauza teď před volbami. Já myslím, že voliči sociální demokracie si za tu dobu už jako trošičku distancovali od Davida Ratha, respektive té straně se to docela dobře povedlo a dnes David Rath jí vlastně pomohl tím, že nechtěl hovořit o nějakých souvislostech s financováním strany, protože, jak sám řekl, nechci být užitečným idiotem pravicové vlády, respektive... Ano, nebudu hrát hru s Kubicem, s premiérem a s ministrem financí, nebudu špinit lavici. A že to tak vypadá, že on by teď mluvil o tom, že to byly peníze pro stranu. Bylo to zvláštní, protože on tak jako podprahově naznačil, že něco tam bylo, ale že o tom nebude mluvit. Nicméně to je nejdůležitější. Jestli se podaří nějakým způsobem prokázat, že David Rath ty peníze, které získával, tak jak dokládá policie, v těch dalších případech to mělo být údajně 9 milionů, ta první částka byla 7, tak že tyto peníze nějakým způsobem potom putovaly do rozpočtu strany. Pokud se to nepodaří prokázat, tak to samozřejmě bude strašně důležité pro sociální demokracii a pak v takovém případě... Má sociální demokracie důvod být nervózní z toho, určitě, co by ještě teď mohl David Rath nebo lidé spolu s ním spojení právě v souvislosti s financováním voleb a politických stran? Určitě, pokud se v tom procesu ukáže, že některé ty peníze opravdu putovaly na stranické konto, ať už na té, řekněme, regionální úrovni ve středních Čechách, anebo na centrální úrovni, bude to samozřejmě smrtící rána pro sociální demokracii před příštími parlamentními volbami. Ale to se zatím prokázat nepodařilo a zatím vlastně ani nevíme, i ta podezření, která se vznáší, ale vznáší se na základě té první obhajovací řeči Davida Ratha, tak to jsou byly vlastně jenom domněnky a náznaky a my vlastně nevíme nic konkrétního a zdá se, že ani v těch policejních vyšetřovacích spisech zatím nic není, protože podle mě už by se to dostalo na veřejnost. A jak Středočeský kraj postupuje při tom prověřování těch sporných zakázek a jak se vlastně distancuje od toho, co bylo spojováno s hejtmanem, bývalým hejtmanem Davidem Rathem? On zdůraznil v tom svém projevu, že za něj se ušetřilo. Tak jak věrohodně ten kraj se distancuje? Já myslím, že kraj v těchto případech se zkrátka musí nechat na policii, až se to vyšetří. Jinak oni trvají víceméně na tom, co tvrdí David Rath, že to byly standardní postupy, že nikdo z politiků do toho výběrového řízení nevstupoval a pokud tedy opravdu ti jednotliví uchazeči potom dávali nějaké peníze za to, že získali tu zakázku na základě nejnižší ceny, tak to bylo dohodováno s konkrétními lidmi a současný kraj Středočeský se vlastně distancuje právě tímto způsobem, že pokud tito konkrétní lidé to opravdu dělali, tak to byla jejich soukromá akce, ale nebylo to, řekněme, kolektivní rozhodování. Tak já děkuju, to byl komentátor České televize Petr Fischer. Nashledanou. Díky, nashledanou. Sledujete 24. To, co se děje v Poslanecké sněmovně, živě na webu České televize. Teď už u nás ve vysílání 24. Zprávy je 11 hodin.